Enduro ride. Jdem na to, na nějakou lokálku se mrknout. Trošku dofukat gumy. Kusy nebo počásku se mění, a furt to trošku utíká. Brapece, ať to jede trošku do kopce nebo kuka. No, tady už se klasicky zase kácí. To je fakt prdeli, tyhle asi. Snadno to něco nechají hošící. Kurňá, něco šredit. A je. Už je to tady. Před největším krpálem Libovka, no. Tak asi budu ráda, i když to vyjdu pěšky pak. Dobré, tak tady je to naštěstí bez ledu. Nějaká stopa tady přede mnou je, takže to vypadá nadějně. Let's go! Oh yeah! Výhledy nebo špatný. Hej, kdo ví, ten ví. Topka. Tak jo, čas výjezdu nějakých 50 minut. Oh yeah. Tak jo, sice to moc nevypadá, ale tady by to mělo být, tak dáme tomu šanci. Zmatené, vole. Moc to nevypadá, že tady někdo šredil. Možná musel nějakou jinou, ty pátu tady tyto, oh, wow, tady si jako dět, jo? No, to nevím, jestli to je moc fresh tady. Do stromy, to jsem asi někde špatně. Tak jo, pokus číslo 2. Tam ta trať to asi nebyla. Tady vidím nějakou odbočku, tak zkusíme na oči. Wow. Oslněnka. Teda pojď mi, ať to mám mě, ať to někam pokračuje. Yes. Pum to na nás. Co nás fídovča, oho! Povrhlivovka. Vůbec nevím, jestli jedu. Dobře, asi jo. Tak moje perfektní GoPro se vyplo, zase nechápu proč. Že tam není baterka, přitom tam je. Tady, jedu to poprvé, vůbec nevím, kam jedu, ale... A mě nevím, jestli jedu po trati, vole. Však tady nic není, dopič. Tady jsem měl asi tady, ma. Jo. No, ty vole, to je freestyle. Bra. To vůbec nechápu, že to trať neznám. Ještě je doslova půl hodiny od baráku. Ale jo, tady někdo jel. Yes, výhledíky. Topinka. Oh, tady je crash.
6. Ne, doufám, že jsem nepřejel. Kurňa. Klasicky jsem to přejel. Nevím, co poprvé říkám. Oh. Pěkné tobogánky. Akorát kurně je to fakt nepřehledné. Sakra. Ne, asi tady, ale moc šrederů tu nebylo teda. Co si budem. Tak to ne. To to bude. Přijď tak číslo 1500 pade. To je tak nějaká cestička, tak to zkouším. To jsem zase kde dojel do prdele. To ani nejde, ne snad. Trefit kurňa takový srnčí stopky. Čo si blázon? Já fakt nevím. Ale tady rozhodně nic není. Já fakt nevím. Tady je tak 1000 takových odbočí, jak kdyby tady byly prostě traily. Někdy dřív asi, protože všechno, co jsem prošel, tak to vypadá, že už to nějak nepokračuje. Nebo že je to úplně totálně zaházené. Tady bych taky čekal nějakou jakože vyježděnou cestu. Ale jsem z toho fakt vyzmotený. No, jenom to tady projedu, pak se napojím asi na cestu a jenom nějak se jedu dolů, protože to se úplně moc nedá. A přitom jakože úseky pěkné, možná kdyby se to trošku dalo znát, tak to nevím, fakt nevím, freestyle, jedem freeride asi. Snaží dívat, ale fakt to nic nevidí, jen jsou bažené kokos. Jsem taky ještě nebyl. Normálně zajímavé. Ne, vím za to. Cože? Kde to jsou? Myslím, že taky v životě nebyl. Tak jsem se nějak dostal z lesa. Je to taky, nevím, že to jako si se znám, ale dost pěkné, dost pěkné. Jo, tady jsem jel okolo a viděl jsem tady nějaký nový jump, tak zady. Dlouhá tečka. A konec. Tak nic. Tak zkusíme tu druhou variantu. Tady doleva. Jumping. Točka. Co mi to tady? To byl pěkný. Tak. Bohacům tady musí padat stromy každý den. To nechápu. Chudáci. Asi na to seru už. Tady to. Že bych zkusil. Tak jo, vedle to je zase co, kámo, Norčor. Čo si blázon. Tak to se mi snad ani nechce jet. No ještě na těch mokrých dirty domech zasraných.
Wow. Že si někdo dává s tím takovou práci, kokos. Hustý, hustý. Čo si blázon. Jako, nechci dělat nějakýho odborníka, ale myslím si, že není úplně safe místo na pálení. Magery. Oh yeah. Já už jsem na cestě dom. Neřekl bych, že úspěšná výška. Mám to najít ten trail. A příště si dáme něco, co moc dobře znám. A tak to bude o něco lepší než tentokrát. Tak Strava se mi nějak na random vypla. Asi nahoře na kopci, ale co už, teď je čas na to umýt bike.